Počkej, makléř, dobrý den, já vám chci nabídnout tuto nemovitost k prodeji. Když vezmeme do domu, zde najdeme dvě pěkné místnosti. Dětský pokojík, již mě vybaven. Zde najdeme nový výkonný herní počítač. Majitelé ho nechtějí, protože syn byl debil. Zde najdeme pěknou koupelnu pro jednoho člověka. Když půjdeme dále, zde najdeme skříň, ve které můžeme najít starožitný kufr, který v něm jsou miliony. Zde najdeme dětský pokojíček s creepy plyšákem. Dáme v naší prohlídce navštívíme pěkný obývací pokoj. Zde ložnici manželů, která má vlastní velkou koupelnu pro více osob. Zde najdeme trezor, od kterého nevíme heslo. Zde najdeme teploměr, který zaměřil vůbec nic. Zde je pěkná prádelna pro praní prádla nebo špinavých peněz. Zde najdete garáž s vozidlem a s pojistkami. Největší výhodou tohoto domu je to, že má i vybavenou kuchyň s moderní konvicí. To je velmi moderní, že, pane kameraman? Jo. Zajdeme i spodák a videočku na zemi, takže na ní nešvápněte. A nejhezčí část tohoto domu je tato. Je to sklep, ve kterém se dá bydlet. Předchozí majitelé se zavírali svoji babičku, kterou tady umlátil vždycky ochvatou. Důvod prodeje tohoto domu je ten, že zde bydlí nějaký psychopat, co zabíjí lidi. Jinak vyvolávací cena je 12 000 milionů amerických dolarů. 12 milionů amerických dolarů. A pokud si ho objednáte i hned, dostanete k tomu i, pane kameraman, zaverte tuto pěknou fotku tohoto psa. Takže doufám, že si naší nemovitost koupíte.